7.15 plus minus vstala a normálně mě vzbudila. Já jsem fakt dobře spinkal. Arianka, tati, vstávej, jdeme do školky. A já říkám, Arianko, dneska je svátek, dneska se nejde do školky. A Arianka po té sedmi začala brutálně brečet. A já, ježišmarja, tak jsme pak nějak usli. Vysvětlil jsem jí to, že zítra jde do školky, ať se nemusí bát, protože ona školku miluje. A pak šla spát dál, no. Už spí skoro další hodinu. Ty chceš spínkat ještě? Jo, lidi, asi ještě chce Arianka spínkat, určitě. No, nechce, nechce. Králík. Králík bude někde pod peřinkou, ne? Utek? Jo. Králík utek? Jo. Plyšoví králíci neutíkají. Tak Arianka někam odešla. Dělá ťap, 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 ťap. Arianku, kam jdeš? Tady máš králíka, ty tady spadl. Tady je králík a ty jsi hned našla náhradu, jo? Ahoj lidi! Ahoj! Vítejte u tohohle videa! Vítejte u videa! Jo, pusu! Oh, a dneska tu máme takový unikátní. Malá A hlídá Taryho, protože točíme od samého rána, že jo? Teď jsme vstali, jdeme si vyčistit zoubky. Oblíknem se, potom si uděláme snídaní, najíme se. A co budeme dělat potom, Majko? Hrát. Budeme si hrát? Jo. Dneska celý den bude Arianka rozhodovat o tom, co budeme dělat. Pokud se vám video bude líbit, dávejte lajčiky, ajko. Like. Enjoythemoment.cz. Frčíme si čistit zuby. Mám pyžámku hezky. Máš pyžámku hezký, ukáž? Jo. No ty máš krásný pyžámko. Ne, ježiš, fuj! Ne, a pomoc! Ne, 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 Ajko, neblbni, neblbni, Ajko. Už není dobrý. Baf, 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 baf. Ne, ne, ne. Ještě tlač. Ještě to dobrý, šikula. To je elektrický kartáček. Až budeš mít v puse, tak to zapni, až v puse. Hele, on svítí. Hezky čistí, pomalu, pomalu. Jo. Táta si taky vyčistí zoubky samozřejmě. Máš pastu. A zoubky. Mm-hmm. A nebyly nemocný. Ano? Mm-hmm. Ajka říká tady, že má pastu na zoubky, aby nebyly nemocný. Právně. Aby byly... Zdraví. Zdraví. Mhm. Super, utřela ručky Ajka. A jdeme, jo? Táta ještě není komplet oblíklej, tátovi chybí gatě. Jo, tyhle? Ty by šly. Vajíčka nebo párky? Vajíčka. Ty bereš kameru, jo? Tak ale drží pořádně. Budeš točit tátu? Jo. Táta vyhodí tady čipsíky. Jo. Včera jsem jedl čipsíky. Tady. To je tvoje mlíčko? Vemem to dolů umít to, jo? Vemem. A jako ještě tady, narovnej to, zatáhni to k sobě. Takhle postýlku neusteleš, nebo jo? A jako prosím tě, běž tam na druhou stranu a zatáhni za to, ať to není takhle zmačkaný, jo? Kde seš? Kde, Ajka? Tady seš! Jo, super. Geniální, hotovo. Já půjdu pejsek dole. Ne, půjdeš normálně, žádný jako pejs. Půjdeš jako človíček, pojď. Ajko, ty už se umíš držet horního zábradlí, drž se horního zábradlí, už to umíš. Už jsi velká holka. Takhle. No, vezmi si bačkůrky. Kde jsou bačkůrky? Hledej bačkůrky. Hledáme bačkůrky, vůbec netušíme, kde jsou. Ukaž, jak malinký bačkůrky. Takhle malinký bačkůrky hledáme. Jo. Ty jsi fotbalistka. Wow. Pěkně. Dobře. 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 A pojď. Hopa. Hop. Hop. Gól. Ajka si takhle šla pohladit ňufíka. No Ajka má ráda ňufíka, že jo? Tak a k sobě. No vidíš to, tam se topí, tam se dává dřevo
a tím se topí. Doufám, že vás nenapadne, žádný chorý mozek tady nenapadne, normálně dělat vedle mýho baráku oheň. Ňufiku, buď v klidu, tady žádný oheň nikdy nebude. Uf, to jsem moc rád. Já ti dám, hej. Ty chceš natočit králíka? Jo. Tak na, foťák do ruky, chytni ho tady za objektiv, tady. Arianka točí králíčka Ňufíka. Takhle koukej do toho displeje. Musíš to udržet, ta kamera je fakt těžká, na kterou natáčíme tohle video. Rozumíš? Jo. Tak, koukej. Jdeme ale hledat bačkůrky přece, pojď nahoru. Fakt umíš sama, bez zábradlí? Co? A kde jsme je nechali včera? Vyhlašujeme pátrání tady s Ariankou po bačkorách. Hej, nejsou náhodou pod gaučem? Celou dobu? Jsou tam! Aj, kody tam jsou! Druhou bačkůrku vezmi, šikula. A jdeme vařit. Správně, bereš si takhle svoji stoličku? Tady. Vajíčka, že jo? Arianka chce dneska totiž vajíčka ke snídani. Potom. Jaký ty? Rajčátka. A chrupku si. A kurku? A sníží? Tak jo. Teď pánev vezmi. Tady je pánev. Ano, to je úplně super pánev. Takže Aiko, teď musíš dát olej. Tenhle. Jo, jo. Sama umíš otevřít, jo? Ne moc, jo, málo tak. Stačí, stačí. Pořádně, pořádně. Teď zapneme tohle z tu plotínku. A je to oheň. No jako je pravda, že to je kuchyňka. Ovšem jdeme vařit ty vajíčka. Tak taky mám tam vajíčka. Ty tam máš taky vajíčka, ukáž? No jo. Tak ty budeš vařit tady a táta bude vařit tam, jo? Teď udělám snídaní, za chvilku to bude ready a potom si půjdeme s Ariankou hrát, jak bude chtít. Moc velký plamen. Ajko, já si udělám ještě cappuccino. Cappuccino? Cappuccino. Cappuccino. No. Ty si zacpáváš uši? Dáme si to takhle na stůl. Ty budeš sedět takhle s tátou za velkým stolem? Ajko, co to pivo tady? Ty piješ pivo? Ne, a kdo pije pivo? Co takhle na mě ukazovat? Takhle mě práskat? Táta. No jo. Ajko, dobrou chuť. Vem si chlebík. Nice. Cappuccino mám ready. Okrojet. Nakrájet sama. Ne, táta. Sama budeš krájet. Ale jde. Ne, podívej se. Dobře, já ti to nakrájím. Tak. Prej to nejde. To už ne, to už nebude horký. To bude akorát teplý trochu. Džusík chceš? Džusík, dáme si džusík? Mňam. Tak jo. Kus multivitaminu ti nalejem, jo? Jakože opatrně, Ajko, jo? I to nevyleješ. Hám, hám, hám. Ajka dojedla? Ještě žvejká okurku. Hezky dojedla, Arianka, dobrá práce. Na. Vajíčko. Čokoládový? Jo. Ty chceš ještě čokoládový vajíčko? Jo. Desert, jo? Jo. No, krásně tam došáhneš. No, vidíš, máš vajíčko. Těžký to je? Vidíš, jak ti to jde. Čokoládový vajíčko. Co to tam je vevnitř? Hraška. Jo. Ty krásu, zase se to musí skládat. To nemám rád, takový skládačky. Takhle, podle obrázku. Hotovo. Hello? Mám to. Tak. Ajko, co chceš teď? Mlíčko. Mlíčko chceš? Dobrý. Opatrně, nevylej ho. Opatrně. Nepřelej to. No, přelila jsi to, no. Celý mlíčko vylej. Komplet. Pomalu, nezrychluj. Jaj. Promiň. Promiň? Jo. A to oči. Stačí? Tak. Teď to musíme vyprat. Aby to nebylo mlíčko v tom hadříku, víš? Tak, ty to otočíš takhle na druhou stranu a znovu. Utřeno. Tak, opatrně nevylej to, jo? Hezky.
vůbec ti fakt neradím. Tak. Tak. Úplně sama to udělala celý. Míško? Už je hotový. Ještě. Tak, správně. Je teplý. Je teplý, že jo? A nevylej to, rovně to drž. Teď tam dáme víčko, ano, Ariánko. No a teď pij. Teče. No tak teče, tak jsi to vylila, no. Ukáž? Dobrý mlíko? Jestli ti to teče, tak to není moje chyba, ale ty jsi to vylila, že jo? Já si koukat. Tak na mě koukej. Ale na koho chceš? Na televizi. Ty chceš koukat na televizi? Moderní děti chtějí koukat na televizi. Chtěla tam pustit tohle, tak jsem jí to tam pustil. V pohodě? Může být? A chceš králíka? A jakýho? Tamhle. Jako Newfíka? Jo. Očíkal! Newfík ti utek? Jo. Aj, karamba. Ten tady má bobku všude, miliarda bobku. Babsko. Co to bylo? Prd. Jo. Ty jsi sprdla? Jo. Hej, Newfík je zpátky. Co to vele, tady tě jsem zpátky ve svý kleci. Já nikam neutíkám. Ty kráso. Newfík tam má bobku, děláš si srandu, Newfíku. Podívej se radši někde do svý kanalizace a pak mi něco říkej o nějakých bobkách, jo? Laskavě, podívej se. Jakou kanalizaci? Od kdy králík zná slovo kanalizace? Já to nechápu. Newfíku, chceš tam dát nějaký zase granule, nebo to přežiješ? Děláš si ze mě srandu, ty vopičáku, jasně, že chci hodit granule, prosím tě. Zachraň mi život, já tady hladovím. Já, promiň, už ti hážu granulky. O, mňam, tady máš granulky, tady. Mňam, to je dobrota, mňam. Jestli chceš domeček? Hotovo. Ty se tam jako... Ne. To si děláš srandu? Ty kráso, jak? Takhle. Takhle. Hezky zavírá, super Ajka. No jo, ale Ariánka není vevnitř. Já tě zavřu vevnitř, ty otevři, zalez tam a táta tě zavře. Ne. Ty nechceš? Jdeme pro klouzačku. A ještě co to umí? O, cože? Parkour, ukáž. Hej, ona se tam fakt vejde? Jako fakt? Dobře ty. Tak pojď a skoč přes to. Dobře. Ty jo. Sem skákej. A musíš zůstat stát po dopadu. No, super. Roztáhni víc nožky. A houpej se ze strany na stranu. Dobře ty, taková snowboardistka. Snowboardačka. Já ještě houpu. Teď táta? Cože? Táta už jde? Já odeším kameru. Fakt? Jo. Ariánko, ale musíš na tátu koukat. Kamerou. Ariánka mě natáčí. Super. Nejhorší je to, že tohle Ariánka malinká vyroste a už to nebude takhle malinká holčičko. A houpej. Jo! Tlač. Dobrý. To se povedlo, tohle srdíčko. Audino. Jo, červenou. Šup. Obráceně. Máš Newfíka obráceně. Dobře. Ariánka vezme miminko sebou do Audiny jezdit. No tak to je hustý. No, šikula. Musíš si vzít boty, všechno už to umíš. Musíme být na houby. Ty jsi byla na houbách s Vestou? Maminkou. S maminkou. Tam máme autíčko. Je tam! Startuj. Jo, no na to auto něco takhle lítalo, nějaký prach. Tady dělají rekonstrukci, takže je trošku zaprášený. Zařaď zpátečku, tady tímhle s tím toupáčku a dej tak. A teď zmáčkni pedál. Sama jedeš. Dozadu jedeš, ještě jeď.
Ještě šlápni. Stůj! Tak, a teď můžeš jít dopředu. Ono to nefunguje? Ne. Ježišmarja, jak to? No, musíme ještě nabíjet. Musíme ještě nabíjet? Jo. Myslíš, že to je tím? Můžu otáčet kolama. A fakt to dopředu nejede. Ach jo. No a hudba hraje. Lidi, pokud hraje hudba, funguje klaxon, funguje zatáčení do stran, tak je podle mě problém vepředu, že to nechce jít dopředu. Že není baterka v háji, jakože vybitá, ale myslím, že problém je jinde. To není fér. Jo, to není fér. Bohužel ani jedny boty se jí nevejdou na nohu, jedině tyhle sty. To znamená, že asi potřebujeme zajet na nákup a koupit větší boty. Že jo? Kamulu, to nesi, to je tatínkový. To je tatínková kamera? Jo. Ano. Chceš koupit svoje. Chceš svoji kameru? Jo. Ty krásu, doprčit. Lidi, slyšeli jste to? Ona chce vlastní kameru. Ona ví, že tahle kamera je tatínková. OK, to je hustý. Tak jdem koupit ty boty, jo? Ale ne, lidi, to není fér, já jsem zapomněl, dneska je státní svátek, všechny obchody jsou zavřený, koukejte, vítáme vás, akorát mají zavřeno. Říkal jsem si, proč je tady tak málo aut na tom parkovišti. No a teď už mi to došlo, všechny obchody jsou totiž zavřený, takže dneska boty nekoupíme, to znamená, že jedeme na dětský hřiště, Ariánko, dneska máme prostě smůlu, nejdřív auto, teď boty. Přijíždíme k hřišti, vidíte tamhle? Jupi! Ale problém je jeden, a to je, Ajko, víš co? Že začíná pršet. Prší, máme dneska takovou smůlu, řekl bych v tom videu. No a což, lidi sbírají v životě i smůlu občas. Prší? Jdeme na hřiště a hned do auta, jo? Tak, byli jsme na hřišti, vidíte, hřiště. Mokrý všechno, že jo? No, je to mokrý. Všecko je mokrý. Do písku chceš? No, teď je mokrej, fuj. Písek ne, Ariánko, je mokrej. Tak zdrháme do auta, šup. Kdo bude první? Já budu první, já budu první. Já jsem první. Ty jsi vyhrála? Jo. Tak plác, jdeš první u auta. Wow, ty jsi mi urvala ruku, a to bolí. Ty jo, jak to děláš? Jsme na konci videa, my s Ariánkou doufáme, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dávejte lajky. Lajky. Odebírejte tenhle kanál, klikejte na zvoneček, já se s vámi loučím, pozdravujte mámu a uvidíme se u dalších chlupatých videí. Čau. Ahoj. Ahoj, zamávej. Ahoj. Můj merch najdete na enjoythemoment.cz. Zvu vás na Tary Campy, na Tary Workshopy, dole v popisku srazy s fanouškama. Když na to klikneš, tak se můžeš přihlásit. Jezdím po celé České republice za váma. Čau!